Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, třetího videa, který jsem natočila, a tohle je video pro všechny, kdo chtějí mě odebírat. Tohle jsem udělala zvláště pro ně, ale nejen pro ně, protože mi jdem na oslavu, takže to je pro tu oslavu. Doufám, že se vám já aspoň trochu líbím, protože jsem se fakt mimo oddělala, mám sexy sokodičko, když to tak vezmu. Mám dokonce i takový, jak se to říká, takový divný silonky, který vypadá jako nějaký, buď tichá, který vypadá jako podvazky, nebo jak se to říká, prostě dokáže se to slíknout. Takže doufám, že se vám tohoto videa líbí. Můžu točit vždycky jenom 2 minuty, takže asi budu dělat střihy a možná si změním i přezdívku, nebudu Adela Hinková, ale budu asi Board.cz videos. No já nevím podle toho, jak se to změní, takže doufám, že lidi tohoto videa jste si krásně užili. Já musím končit,